That's just the way it goes. Gotta go and give it. Give it all you go. I'm talking stronger living. I'm talking stronger soul. Foot on the clutch and I won't let off. Never looking back at the time I lost. Gotta count my prayers. So many times that I should have been dead. Living in the dark when the light was shed. Hard to step away cause I'm comfy there. Let's go. Feeling 10 feet tall. Like I'm all a dog. When I'm on my game, I can have it all. Wrong step, bad fall. It's curtain call. Catch my drift, I'm just a zápas byl něčím nějakým způsobem rozdílný. V tom prvním zápase, v prvním poločase jsme si udělali v podstatě rozhodující náskok a potom ten rozdíl už tak nějak udržovali. A myslím si, že v tom druhém poločase prvního zápasu ukázali Mozambičanky největší tvrdost z tady těch dvou zápasů. A v dnešním zápase bylo to trošku ze začátku vyrovnanější. Měli jsme dost problémy s našimi obrannými doskuky a s trojkovými střelami, ale i tak ten výsledek dopadl v podstatě podobně jako v prvním zápase, takže ta síla naše se ukázala. Je to důležitý, protože Česká liga není tak tvrdá jako třeba jiný ligy v Evropě nebo ve světě. Na druhou stranu já to tolik nemůžu posoudit, protože já se nepohybuju tolik pod koši a nejsem taková prostě tvrdá hráčka. Takže zdálo se mi, že dneska to nebylo tak tvrdý jako v tom prvním zápase. Samozřejmě škodila, ale neřeknu kam. Ne, tak byl to jeden z těch povedenějších zápasů, ale já bych se radši tady tu střeleckou úspěšnost nechala na důležitější zápasy. Na druhou stranu musím říct, že některé tady ty týmy nerozlišují, nebo asi nás tolik neznají, takže já jsem měla spoustu otevřených pozic, které jsem třeba v loňské sezóně neměla. A jinak musím poděkovat spoluhráčkám, protože mě v těch otevřených pozicích našli. To ukázalo, co by nám vyhovovalo hrát, a to jsou rychlí protikoky, které se nám povedly v tom prvním zápase, tak v tom druhém. Já si myslím, že síla našeho týmu bude, že každá hráčka může v jakémkoliv zápase skorovat 20 bodů. Není tady žádná hvězda, na kterou bychom hráli, takže vyrovnanost kolektivu a to se ještě uvidí. Jako jsme na začátku vlastně té basketbalové přípravy a já doufám, že naše výkony budou jenom stoupat výš. Come on now, Lord, yeah, for another day that they let me breathe.